pátek 1. března odstartovalo přihlašování do soutěže o nejlepší mandlový dezert. Jehož vyhlašování bude součástí programu Slavnosti mandloní a vína. Abychom povzbudili všechny amatérské kuchtíky a kuchtičky, kterým je soutěž určena, navštívili jsme s kamerou hlavního porodce letošního ročníku, vyhlášeného cukráře a milovníka každého s láskou připraveného jídla Martina Beránka. Úplně jako abych řekl pravdu, cukrářem jsem zhruba 10, 10, 11 let, jsem vyučený kuchař a v obyčejné školné, školní kuchyni, ale postupně jsem se dostal vlastně k cukrařině. Našel jsem si svůj styl, který dělám, který prezentuju, že dělám do, ty třeba ze semolí, z mouky, z které se vyrábí jo, těstoviny a je to jinačí a lidi to kouzlo. Našli té mé cukrárny a velice jsou za to děčili, že jim to chutná. Své zkušenosti sbíral pod takovými mistry, jakými jsou kuchaři Zdeněk Polrajch, Milan Kroupa či Josef Vícha a šéf cukráři Ricardo Luka či Daniela Kombi. A z čisté vášně pro dobré jídlo si založil vlastní výrobnu a pořádá kurzy vaření i soutěže amatérských cukrářů. Protože jsem zjistil, že amatéři kolikrát uh, jsou chutnější a kreativnější a ku podivu junioři třeba než samotní profici. Kreativita domácích kuchařů je jedním z důvodů, proč souhlasil i s hodnocením mandlových dezertů v hustopečích. Mandly totiž považuje za ideální surovinu k popuštění úzdy fantazii a kreativitě. Má svou charakteristickou chuť, své charakteristické vlastnosti a teď cukrařině ji můžeme komponovat úplně všude. A určitě bych se jako zaměřil na to, jestli byla mandle loupaná anebo neloupaná jestli byla předtím pražená, nebo nepražená. Protože toto bude v tom závěrečném dezertu měnit chuť a zvýrazňovat. Oloupaná mandle je trošku fádní na chuti, ale pražená mandle, která je klasicky ve slupce, tak dodá plnost. A tím pádem samozřejmě na té chutí to bude znát, jo? takže určitě se nebát a kombinovat chutě mandle a koření. Úžasná kombinace mandle, alkohol, jo. mandle, pomeranč. Zároveň však vybízí k dodržování základních principů pečení a osvědčených receptů. Já vždycky říkám v těch své školách vaření nebo na těch kurzech, že recept slouží jenom k orientaci. Můžeme zaměnit něco, můžeme něco přehodit, ale musíme se nějaké osnovy držet. A že si nejste jistí prezentací svých výrobků? Nevěžte hlavu, hlavnímu porodci letošního ročníku záleží více na chuti a jakákoliv nedokonalost vzhledu je spíše vítána. Když se nám něco nepovede a je na tom ruka znát, pro mě je to hezké kouzlo. Ale pokud to bude dokonalý, ale nebude to chutný, tak to je špatně prostě. Jo? Chuť, chuť rozhoduje. Jo? I když se něco nepovede, zlomí se, já nevím, praskne nebo tak, je to doma děláno, ten člověk si s tím dal práci, to já ocením. A tím pádem, vlastně, když bude dokonalá chuť, tak ten design jde až do pozadí. Tak už jste vyplnili přihlašovací formulář? Přihlaste se a v den slavností si nad šálkem dobré kávy můžete s Martinem Beránkem popovídat o svých nápadech, ochutnat výrobky svých soupeřů a samozřejmě to můžete být právě vy, kdo si odnese hlavní výhru. A já milé rád se s nima pobavím, třeba i po tom bodování, a řeknu, co udělali špatně, co by mohli vylepšit. Jo, vůbec se nebát, budu tam o to, abych poradil, vysvětlil a ochutnal.